Tak, musíme to teda nějak natočit. Takže dáme cukříček. Tak. Teď si tam dáme mlíko. Rozmixujeme pěkně, jen tak středně, ne úplně do pěny. To mohlo stačit. No, teďka zkusíme, co to udělá. Aha, to nemáme nahřátý. Tak momentiček. Tak, to připravené a teďka to zmáčkneme. Trošku nám to tady jezdí, jak tady není ten zásobníček, ale je to paráda. No, ještě jednou. A je to hotový. Myslím, že to je dokonalé. Úplně suprovitý. Teď už jenom podám lžičku, opatrně se to nepromíchá a můžeme podávat.